Bob! Ondra si nemůže zvolit žádný jiný převod, nep má furt člap. Takže vidíme, už je v první zatáčce. Přeskakuje Muldy, letí kola jako šipky, pozor, noha ze šlapátka. Přeletěla přes výhybky, Mulda s číslem 16, výborně! Ondra výborně, krásně tu klopinou zatáčku vybral. Výborně, jedeme dál, blíží se nám do zatáčky, ano, a šlapej, je vidět, že opět atakujeme rekord dráhy. Ano, super. 41.10, tak padl traťový rekord. Přátelé, padl traťový rekord po pouhých 2 minutách. Ani 2 minuty nevydržel traťový rekord. Tak je dnešní pole závodníků nabité. Závodníci jsou výborně připraveni a s osmičkou Marek Vejpustek, je to tak? Připraven? Musíš zařvat, jo? Jo, časomíra? Běží? Kamera? Klapka? Akce! Jedem, šlapej! Výborně, osmička, krásně prošlapává Muldy. Je, tak ten nám jede velmi rychle, vyjíždí do klopené zatáčky na Muldu číslo 16. O, krása, vracečka, jo, ten nám vyjel až úplně nahoru v oblouku, krásně. Šlapej! Marek Vejpustek s číslem 8 je na trati, vyjíždí do poslední své zatáčky a je v cílové rovině. Uvidíme, jestli odolá rekord trati nebo neodolá. Čas. 42.39, padl rekord opět. Neuvěřitelné. Tak,